Ahoj děti, pokračujeme na straně nadepsané čtyři prázdný čtverec čtvrtým cvičením. Otvírám čtvrté cvičení a přečtěte zadání. Ještě jedno, já pro kontrolu přečti a Napiš prázdná kolečka a plná kolečka. Tak číst, číst budeme tady ty věty. Tak nejdříve vy. Teď já. Dva králíci a jedna myš. Vy. Dvě sovy a dvě. Asi vrány. tři lišky a jeden ježek. Jeden medvěd a jedno divoké prase. No, přečteno máme a máme pomocí prázdných a plných koleček znázornit to, co jsme přečetli. Pojďme nejdříve na interaktivní cvičení, abychom si to trochu přiblížili a zatrénovali si. Tak tady je jeden ten králík a dva ješci, které znázornění vybereme. Tak, první to jsou vždycky prázdná kolečka a tady plná kolečka. Jedno prázdné a dvě plná. Přečtěte a ukažte mi, které vyberete z názornění. Jeden medvěd a jedno divoké prase. Teďka vybereme co? Tři lišky a jeden ježek. Nyní vybíráme dvě sovy a dvě vrány. Jedna vrána a tři medvědi. Dva králíci a jedna myš. A Matý se k nás chválí. Tak, víte jak? Já si myslím, že ano. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Máme hotovo, že ano? Tak, jedno kolečko, druhé kolečko za ty dva králíky a jedna myš, ale ta bude ještě vybarvená. To kolečko, ne ta myš. Tak, dvě sovy. Jedna sova, druhá sova a teďka dvě kolečka. Vránám jedno druhé. Tak, tři lišky jedna liška, druhá liška, třetí liška, ježek jenom jeden a nezapomenu vymalovat. No a medvědi, ten je tady jenom jeden a divoké prase, také jenom jedno, ale to musí mít vymalované kolečko. Bez vám, tak ještě řešení tady odtud, takhle přitáhnu, no Oni mají přesná kolečka, já moc ne, no ale vy jste si dali ještě víc záležet. Takže to máme hotovo, porovnané řešení a víme, že jste pracovali, no skvělé.